Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Dámy a pánové, mým druhým hostem je herec, daber a hlas nejotravnějšího mimozemšťana Fefesmíru, Bohdan Tůma! Zvaj, vám to trvá, to není možný. Jste rozchodil obrnu. Delfíne, já se omlouvám, ale Petr tam na mě zkoušel v zákulisí nějakou učimatu a jsem si něco udělal s kolenem. Nazdar, můžu ti s takhle... S koulenem? Můžete. Vy jste na ty koule tady, ahoj Petě. Čau. Vy si jako znáte, jo? Jo, velmi dobře. A Bohdane, nemůžu ti tykat, vykat, onikat? Jak chceš. Dobře, ty jsi někdy daboval třeba Petra v nějaký dvousekundový roli? Jo, vlastně možná, počkej. Jsi dělal predátora, viď? No. Ne, o co predátor zabil? Potravu pro predátora. Takže střelce si dělal? Ne, ještě toho třetího tam. Je možný, já jsem pár těch filmů dělal, tak je možný, že jednu z těch potvor, jestli tam heknutí, mluvila. Heknutí, dvě, já tam většinou mám takový... Hele, to je když tak moje show, jo, kdyby to šlo. Mám... Jo, dobrý, ale my tady jako si máme co říct, takže v pohodě. No, dobrý, no, tak nejdřív se mnou, jo. Bohdane, začnu přívětivě, abychom se líp trošku poznali, jo? Dabing místo herectví jsi vybral dobrovolně nebo po důkladným prohlížení sebe sama v zrcadle? Ten jsem si vybral dobrovolně a nemusel jsem se prohlížet, protože jsem sám se sebou spokojený. A vyrovnaný? Vyrovnaný taky. Srovnaný. Ještě nějaký synonymum. Jsem prostě happy. Dobře, no ty už taky nebudeš pěknou řádku let, nějakých 40... 40 let, nedávno jsem to počítal. 40 let, hele, a na začátku ti to nešlo, je to pravda? No nešlo, no tak to každý se učíme, já jsem se učil, nevím, rok, dva. A vzpomeneš si na nějakou opravdu příšerný dubbing, který jsi předváděl? Jo, těch bylo mraky. Nejhorší jsou takový ty čínský filmy, kdy oni mají tu stavbu, ty věty úplně jinak než my. No, to je japonský, jo, nebo něco takového. A on mu řekne, pojď sem tady se postav a ukloň se. No tak jako tam se člověk jako moc nechytá. Ale dělal jsi takový ten dubbing toho jednoho, jeden hlas na celý ne, film? Ne, nikdy. Ale dělal jsi nikdy rozhovor normálně s Moranem? Tak počkej, klid. Dětem doma říkám, neskákej do řeči, když se dospělí bavěj. Mám zavolat Romaně nebo ne, Petře, co? Ne. Dobrý. Ne, prosím tě, počkej, nevolej. Počkej, to jsem chtěl zrovna říct. Já jsem slyšel, jak tvoje manželka mluví do telefonu. Ona má ta by dělala výborně dubbing pro ty dětský kanály. Na to nemám. A až budu natáčet něco dalšího, že bychom ji rovnou obsadili do té dětské role. No spíš, až budeš to něco. Můžete se mi zpátky věnovat? Chápalo. Díky. Tak, v 90. letech jste daboval porno, víme? Nevíme. Ne? Já jsem jak Andrej. Je to kampaň? Je to podvod. Ty to odmítáš? Odmítám. Dobře, tak si teďka tady takový rychlo dubbing z 90. jednoho porna uděláme. Já ti podám scénář, moment. Počkej. Ty ho máš v češtině, jo? Chápeme se? Dobrý den. Já jsem opravář. Mám tady dlouhé kabely, potřebujete opravit televizi? Já si ale žádného opraváře neobjednala, ale potřebuju jenom jeden kabel. Myslíte HDMI? Ne, myslím HD penis. Taková oprava ale potrvá velmi, velmi dlouho. Budu si k tomu muset sundat vršek i špodek. To nevadí, manžel není doma, dabuje zrovna nějakého mimozemšťana a já potřebuji opraváře, jako jste vy. Položte se a ukažte, kam přesně mám ten kabel zastrčit. Tady a tady. Mluvíte jako krteček, jste roštomila. A vy jste zase tak krásně plyšový, prosím, začněte s opravou. Opravdu? Opravdu? A kdo je tohle? Tohle je moje brigádnice Sob. Může se přidat? Samozřejmě. Dámy a pánové, Bohdan Tůma, live. A Delfín. Kde to dávají, člověče, tohle? Teď už na Prima Cool.
Bohdane, já mám takový nápad. Ano. Budu se tě ptát na nějaké otázky z tvýho života, ale ty by si vždycky odpovídal, jak nějaká postava, kterou normálně klasicky dabuješ. Hmm. Jako kdybys to byl on, ale mluvíš o sobě. Souhlasíš, musíš. No tak co mám dělat, jo? Dobře, takže často si daboval Vila Smise, takže proč ti kolegové z branže říkají Buddy? To je moje přezdívka. To je moje přezdívka od mých 15 let. Dobře, děkuji moc. Teď si trošku zněl jako Diesel Washington, ale dobře. Ne, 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 Diesel Washington zní ještě hloubš. Dobře, k tomu půjdem. Dobře, další otázka. Teďka... Tam se dostaneme. Tak, je tu další otázka. Ano. Kolik vážíš a kdy jsi naposled držel dietu? Tak dietu jsem držel naposledy před asi měsícem a teď momentálně vážím 116 kilo. Dobře, to si to jste jako prase. Ty parchante! OK, takže další otázka. Jak jsi požádal tvoji ženu o ruku? Ne, to bylo jednoduché. Moji ženu jsem požádal o ruku a ona řekla, ne, ty buzno. A tak dlouho jsem naléhal, až nakonec teda řekla, jo. Který film ti šel nejhůř dabovat a musel si scénu opakovat úplně nejvíckrát? Já jsem naprosto geniální a mě šel každý herec na první dobrou. A když se na mě podíváš, tak musíš uznat, že jsem hollywoodská star. Úplnej čokoládový kus. Že jo. Dobře. Čokovoko. Jako Žižka. Dobře, jdeme zpátky. Tak, jdeme k další otázce. U jaký smutný scény z tvýho oblíbeného filmu vždycky rozbrečíš se? No, mám to říkat jako Jim Carrey, jo? No. Úplně na palici. No tak, já si nějak nespomínám. Ne, pamatuju si na jeden film Marley a já. Tam hrál Owen Wilson s Jennifer Aniston a umřel jim pejsek. Tam opravdu tam je scéna, kdy se on s tím pejskem loučí. A tam jsem fakt plakal. Slzičky jak hrachy. Dobře, perfektní. Jaký trapas se ti stal na dovolený? Já totiž moc neumím... když to vidím, tak mě napadá ta replika Ralfíku sežer to, nebo ti nakoupu prdel. Dobře, tohle bychom mohli dělat úplný hodiny, ale teď vážně. Koho dabuješ úplně nejradši? Z herců jako mám nejradši Denzela Washingtona. Fakt? To je jako nejlepší herec asi, no. Jako fakt je to tvůj nejoblíbenější herec a podle tebe nejlepší? Je prostě top. On když něco řekne, tak to má hlavu a patu. Já ti moc respektuju, ale mám jenom s jednou věcí trošku problém a ty dobře víš, o čem mluvím a... Dámy a pánové, Bohda Tůma! Tak, Bohdane, mohl bys si jít zatočit kolo neštěstí bez toho, abys vykrvácel na těch střepech? Ano, můžu si jít zatočit. Těch střepů je tady hodně. Ještě máme dalších asi 48 těch akvárek. Tak můžu? Poprosím, aby si zvolil číslo 1 až 24. Jo, jasný, no. Tam jich víc není. On to nepochopil, to nevadí, tancujem. Pojď, Peťo. Stejně prohraje. Tak a je nám úplně jedno, jaký číslo si myslel, protože si právě prohrál v kole neštěstí. Tak, budeš dabovat a tentokrát historickou postavu, kterou si zahraje můj pes Štrůdl, bude to Jan Žižka v režii Petra Jákla. Jdeme na to!